Tohle video je pro všechny, kteří mi nadávají v komentářích, že jsem dezolát, fanatik, dezinformátor a já nevím co všechno. Pozorně se prosím vás podívejte na tyhle záběry. Já nechci tímto videem na nikoho útočit a ani nechci nikoho strašit. Naopak. Jsem úplně normální, obyčejný, běžný člověk. Normálně pracuji, podnikám od 18 let. Na všechno jsem si v životě musel vydělat sám. Nikdo mi nikdy nic nedal, protože pocházím z rodinných poměrů, kde peněz zkrátka nikdy moc nebylo. A to, o co se ve svém životě snažím, je prostě žít tak, aby každý můj den měl smysl. A já opravdu nemám vůbec nic proti lidem, kteří mají jiné názory než já. Nemám nic dokonce ani proti lidem, kteří mi přejí v komentářích smrt. Ale prosím vás, lidi, vy, kteří jste stejní jako já, a přestože mě neznáte, tak soudíte. Vy, kteří nadáváte lidem na sociálních sítích a urážíte kohokoliv, kdo hovoří o míru nebo o tom, že můžeme žít v lepším světě. Vy, kteří například hrdě podporujete válku na východě nedaleko našich hranic. Prosím, pozorně sledujte záběry, které v tomhle videu běží. Tohle není žádná fotomontáž od umělé inteligence. Tohle nejsou vymyšlené scény z nějakého katastrofického filmu. Tohle jsou reálné záběry po svržení atomových bomb ve městě Hirošima a Nagasaki. A já mám jen jednu otázku pro každého člověka, kdo tohle video sleduje. Čeho chceme dosílit v tomto světě tím, když vidíme, že si světové velmoci jdou doslova po krku a my lidé to nejen platíme, ale dokonce i velká část našich spoluobčanů tomu hrdě fandí? Jaká nás čeká budoucnost, pakliže je náš svět rozdělený minimálně na dva hlavní tábory a neustále se stupňuje nenávist mezi východem a západem? Já opravdu nepokládám tyto otázky proto, že by mi doma visela ruská vlajka. Ne. Ani mě za tohle video nikdo neplatí. A ani nejsem žádný katastrofista, který by chtěl veřejnost děsit nějakou apokalypsou. Ne. Ve skutečnosti mou motivací k tvorbě a aktivitě na internetu je, že já zcela věřím a jsem bytostně přesvědčen o tom, že můžeme žít v mnohem lepším světě. Mám naprosto neochvějnou víru v to, že většina lidí je dobrá. Dokonce jsem přesvědčen o tom, že i lidé, kteří mi nadávají v komentářích, jsou ve skutečnosti dobří. A to myslím zcela upřímně. Vždyť každý, koho znám, i lidé, kteří mi v životě nějak ublížili, zkrátka 99% lidí chce totéž, co chci já. Žít v pohodě, normálně, šťastně. A to bez ohledu na to, jestli lidé žijí v Rusku, v Americe, v Evropě nebo v Číně. To chtějí všichni lidé bez ohledu na to, jaké poslouchají zprávy, jací politikové se jim líbí více nebo míň. Bez ohledu na to, jestli se jedná o ateisty, křesťany, muslimy nebo buddhisty. Všichni chceme zkrátka žít normálně. Ale podívejme se na dnešní světovou situaci zcela střízlivě. Rusko v současnosti vlastní asi 5889 jaderných hlavic. USA vlastní celkem 5244 jaderných hlavic. Stejně tak vlastní další jaderné hlavice i Čína, Francie, Indie, Anglie a další země. A aby v Hirošimě a Nagasaki zahynulo přes 200 000 lidí, stačilo shodit pouze dvě atomové bomby. A v současnosti jsou některé jaderné zbraně nejen 100krát, ale dokonce i 1000krát silnější. Například v roce 1954 proběhl v Rusku test termonukleární bomby nazvané Karbomba. A tato bomba způsobila 1400krát silnější výbuch než bomby svržené v Hirošimě a Nagasaki. A tak mi teď řekněte, co by měl svět v této situaci dělat? Co by měl dělat svět, ve kterém se nachází přes 13 000 jaderných hlavic? Opravdu je řešením, aby v této době šly světové velmoci proti sobě? Pakliže půjdou proti sobě celé národy, jaké jsou záruky toho, že nebudou jaderné zbraně použity? Ti, kteří jsou v armádě, tak znají odpověď. A nepochybuji o tom, že odpověď znají i mnozí politikové. Pravdou je, že všechna jistota toho, jestli jaderná zbraně budou použity nebo ne, tak žádná jistota v tomto uspořádání a nastavení světa zkrátka neexistuje. A to není strašení, to je fakt. Už bylo porušeno tolik dohod, tolik mezinárodních faktů a smluv, tolik bezpečnostních záruk, že není možné se na nic spoléhat. A když se podíváme na svět celostně, tak pochopíme, že tady zdaleka nejde jen o konflikt na Ukrajině. Tady nejde o jednoho člověka jménem Putin nebo Biden. Podívejme se na to, jak se vyhrocuje situace mezi Čínou a Amerikou v Tchaj-wanu. Podívejme se na to, co se děje v Africe, například konkrétně v Nigérii, kde také dochází ke střetu mezi Ruskem a Amerikou. Podívejme se na to, jaké obrovské rozvraty, nepokoje, demonstrace, boje v ulicích a všechno ostatní probíhá v dalších zemích. A teď, v
této situaci, kdy světové velmoci jsou na ostří nože a společnost se celosvětově nachází uprostřed mnohačetných krizí, tak v tomto všem vidíme, jak se velmi zásadně mění celkové přírodní prostředí a podmínky pro život na planetě. A to opět není strašení, ale realita, kterou můžeme vyřešit jedině tehdy, kdy před ní přestaneme zavírat oči. Vždyť je to jen půl roku od doby, kdy proběhlo v Turecku jedno z historicky nejničivějších zemětřesení. Následně v této zemi udeřily silné povodně. A nyní vidíme, že probíhají silné záplavy ve Slovensku, které jsou nejhorší v celé historii. Podobně je na tom i situace v Rakousku. Dále jsou rozsáhlé záplavy a sesuvy půdy také v Číně, kde už bylo evakuováno téměř 2 miliony lidí. To samé se děje i v Indii. Do toho všeho v dalších zemích Evropy, jako je Německo, Itálie nebo Srbsko, udeřilo masivní krupobytí, ale akorát místo toho, aby z nebe padaly kroupy, tak tam v některých místech padaly doslova kusy ledu. Dále vidíme, že v Kanadě, v Rusku, v Sardinii nebo na Rodosu a na mnoha dalších místech světa probíhají obrovské lesní požáry, které se nedaří uhasit. Do toho všeho padají po celém světě nové teplotní rekordy, které přesahují 50 stupňů Celsia. Jinde zase mizí celé řeky a jezera. A takhle bychom mohli jmenovat další a další jevy, jako je vulkanická činnost spojená s erupcemi mnoha sopek na všech kontinentech, nebo tornáda, zemětřesení a další události. A když se na tohle všechno člověk dívá celostně, tak ve skutečnosti nám příroda dává velmi jasně najevo, že už je nejvyšší čas, abychom se změnili. Je nejvyšší čas, aby všechny světové velmoci ukončili mezi sebou tu vzájemnou nevraživost a našli společnou řeč. Ale co my jako lidstvo děláme? My místo toho, abychom investovali naše úsilí, prostředky a technologie do toho, jak se s těmito jevy na planetě vyrovnat, jak se na tyto planetární změny adaptovat, tak my naopak lijeme gigantické částky do zbrojního průmyslu a způsobujeme tím ještě větší škody a smrt dalších nevinných lidí. A myslíme si, že tyto planetární změny spojené s kosmickými cykly zastavíme tím, že začneme jíst hmyz, uzavřeme spolehlivé elektrárny a budeme jezdit na kole. Vždyť to je naprosto absurdní. Všechno, co se nyní děje, jsou pro nás jasné signály, že máme-li jako lidstvo si zachovat budoucnost, pak musíme vstoupit do nové éry. A je to éra, kde se staneme jednotnou civilizací. A co to vlastně znamená stát se jednotnou civilizací? Znamená to, abychom si jako jednotlivé národy přestali jít po krku a uvědomili si, že máme ve skutečnosti společný zájem. Tím zájmem je žít dobře. A to, že jdeme proti sobě, tak to je uměle vytvořené a vyprovokované těmi, kteří mají skrytý vliv na politiku i náboženství. Protože problém není v národech, problém není ani v politicích, problém je ve strukturách, které jsou nad politikou i nad náboženstvími. A tento tajný mocký kruh destruktorů jsou ve skutečnosti ti, kteří plánují a vytváří mnohé války, mnohé krize, ať už ekonomické, sociální nebo politické. Jsou to oni, kteří využívají politiky, náboženské vůdce a dokonce i známé světové miliardáře jako své loutky. A my, jako lidstvo, nyní žijeme v době, kdy se tyto informace začínají veřejně odhalovat a dostávat ke každému člověku. Například na konferenci Globální krize, kdo je pro nás Ježíš Kristus, bylo odhaleno, jaké síly a jaké mocnosti se ve skutečnosti koncentruje například ve Vatikánu. A stejně tak bylo odhaleno, jaká moc a síla ovládá kněží v dalších náboženstvích. A ta samá síla, ta samá tajná organizace ovládá i světovou politiku a ekonomické elity, které se schází v Davosu. A když tohle jako lidstvo pochopíme, do jaké hry jsme byli vtaženi a kdo si s námi ve skutečnosti hraje, tak my díky tomu můžeme z této hry vystoupit. Když pochopíme, že všechny války mezi národy jsou vytvářeny uměle, tak můžeme toto zlo zastavit a přejít na úplně novou úroveň fungování naší civilizace. Vždyť ve skutečnosti to každý člověk ví a chápe. Každý člověk ví, že ať už se jedná o kterýkoliv kontinent na planetě nebo kterýkoliv národ, tak všichni sdílíme společný prostor. Sdílíme jednu planetu. A ano, jsme rozdílní. Ano, je naprosto v pořádku, že naše národní tradice a zvyky jsou různé. To ničemu nebrání a ani to nepřekáží. Ale podstatné je si uvědomit, že my nemusíme mezi sebou bojovat, že my nemusíme čekat na to, jak za nás rozhodnou nějaké samozvané politické nebo ekonomické elity. Ale můžeme rozhodnutí učinit sami, bez prostředníků, bez kohokoliv, kdo by byl nad námi. Můžeme evoluční cestou se zapojit do procesu, aby vznikl ve světě prostor, kde se budeme navzájem respektovat a pomáhat si. Můžeme se sjednotit v tom, co máme společné, a to je přání žít.
A když tohle nastavení nás lidí začne ve světě převažovat, tak skutečně celé impérium dnešní moci, založené na průmyslovém a bankovním otroctví, zcela zanikne. A my jako lidstvo, bez toho, aniž bychom mezi sebou bojovali, můžeme vytvořit na globální úrovni systém národní spolupráce, kde jednotlivé národy jako naprosto suverénní země, jako rovnocenní partneři, budou spolu sdílet zdroje i suroviny, budou sdílet svůj technologický i vědecký potenciál, budou realizovat společně programy pro výzkum vesmíru, budou spolupracovat ve všech oblastech a odvětvích, ať už je to zdravotnictví, ekonomika nebo jakýkoliv jiný průmysl. A to je podstata toho, co to znamená stát se jednotnou civilizací. A právě o to usiluje projekt Tvořivá společnost. Je to vize nové společnosti, kterou rozpracovávají a realizují sami lidé. A základem této vize je decentralizace a samospráva. A to znamená, že ve společnosti už nebude institut politické, ekonomické nebo náboženské moci existovat. Už nebudou žádní prostředníci, kteří budou lidi posílat do války, kteří budou ovládat zdroje, budou lidem diktovat, co si mají myslet a jak mají žít. Ne. V tomto novém uspořádání světa, v tomto novém samosprávném modelu společnosti bude moc patřit lidem. To znamená, že lidé sami budou svým hlasem se podílet na řízení společnosti a vědci, odborníci, experti. To budou lidé, kteří budou jednoduše vykonavatelé toho, co lidé doopravdy chtějí. Ale nebudou za lidi rozhodovat. Ano, budou světu nabízet svá řešení, své nápady, své návrhy. Ale budou to sami lidé, kteří daný návrh přijmou nebo odmítnou. Protože jedině tak můžeme žít ve svobodném světě. Takhle mělo být řízení společnosti nastavené už dávno. Takhle bychom měli fungovat už dnes. I dnes si politiky volíme proto, aby vykonávali službu lidem. Ale v praxi vidíme, že konají přesně naopak. Místo služby lidem slouží ve prospěch zájmu jiných, mocnějších organizací a institucí. Protože tento systém je tak jednoduše nastaven a nelze nic změnit tím, že se vymění politici a vlády v různých zemích. Ne. V tomto systému nejbohatší vrstvy díky svému dominantnímu postavení skrytě ovládají zbytek světa a právě i politiku. A proto se tedy všechno děje ve prospěch těch, kteří tento systém ovládají a řídí. Ale rozhodně se nic neděje ve prospěch nás lidí. A v tom je celý smysl. Tohle je to, co musíme pochopit. Proto prosím, začněte se skutečně seriózně zajímat o projekt Tvořivá společnost. Začněte sami úplně jinak přemýšlet o našem světě. Začněte sami se zajímat a dále svými vlastními úvahami, svými vlastním úsilím rozšiřovat tuto ideu do světa. Tvořivá společnost, to je jednoduše návrh pro lidstvo. Je to návrh, jak můžeme uspořádat vztahy mezi národy a lidmi po celém světě tak, abychom se stali jednotnou civilizací a mírově se rozvíjeli. Je to nový pohled na fungování světa i na všechny aspekty našeho života. Je to systém, kde nejvyšší hodnotou je život a všechny vědní obory, všechny sektory a odvětví ve společnosti jsou nastaveny tak, aby se život člověka i život celé planety neustále rozvíjel.